Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa na kanál Crazy Genius a v dnešním videu vám chci ukázat takovou blbůstku, co jsem si vyrobil, nebo co s tím tady experimentuju teďka od včera. Zkoušel jsem žhavit grafit. Jo, takže jsem potřeboval nějaký něco, čím to budu žhavit. Tak jsem si vzal 24V trafo, který je nějaký nestabilizovaný a stejně dává, má na výstup nějaký 40V. Pak jsem zkoušel jsem to trafo samotný, ale pak jsem řešil, že samozřejmě stejnosměrný proud je na tady ty věci lepší, takže jsem tam hodil takovýhle monolitický usměrňovač. Jo. A pak jsem tam ještě hodil kondík, aby to trošku ještě odfiltroval. Normálně prohodil jsem mechaně dráty, takže červený je mínus, jo. Ale mínus mi jde normálně do země, totiž mi to tady kostří ten svěrák a v tom mám kus plechu. A tady mám normálně kus grafitu, takže já to zapnu. Už to hučí. Samozřejmě tady to má nějakých 50 V na výstupu, takže tohle už vám dá pecku. A nebojte se, i stejnosměrný proud vám dá pecku. Nebo stejnosměrný napětí. Všichni myslí, že střídavina bolí víc. Protože vlastně střídavý proud, jelikož to prostě balancuje mezi plus minus, tak vám to brní. Ale střídavý proud vás, jelikož skrz váma jde prostě, teda stejnosměrný, jelikož skrz váma prostě projde lajna prostě rovná, tak vás to malé spálí podle toho, do jakýho napětí se dotknete. Takže na to bacha. Jo, nemyslete si, že střídavina je nebezpečnější. A ze střídavinu cítíte dřív. Třeba 30 V stejnosměrného nepocítíte, ale už když to bude střídavý, tak už to budete cítit. Au! Sakra. Jau, sakra už zase. Myslím, že to stačí, už to tady po mně lítá. Takže myslím, že grecák se nám trošičku zahřívá. Tak ne. Grecák se mi zahříval, když jsem s tím zkoušel klasickou svářecí elektrodu, to udělalo tohle. Nic moc. A ani moc jisker to nedělalo, takže tady ten grafit je větší sranda. Takže hodíme ještě jeden kus, ještě jednu tuhu. A nebo už ne, pečem na to. Takže takhle to prostě vypadá, je to jenom trafo 24V, který má na výstupu 40V, nevím z jakého důvodu. Jde to do usměrňovače ústkovýho, to jde do kondenzátoru minus jde do země, jde mi to i země, kostří ten plus plechu a plus jde do elektrody. Jo. Takže to bylo všechno v tomhle videu a uvidíme se v dalšího videa. Čau.